Ale ani vidíme kolem sebe vůbec jako nějaký sucho, jako jeden z dopadů klimatické krize letos. Si myslím, že moc ne. A na čem máme teda lidem ukázat, že v letních měsících máme na světě šílená sucha, která jakožto extrémní jev jsou dopadem klimatické krize a globálního oteplování a můžou vést ke zničení krajiny a mnoha lidských domovů? Koukej. Po zajímavém rozhovoru o nešetrném chování obrovských davů turistů na hřebenech Krkonoš se dostáváme k tématům ze světa. Mnoho států se nyní potýká a potýkalo s požáry lesů v nebývale velkém měřítku. Mezi nimi evropské státy jako Španělsko, Řecko či Itálie. Mimo Evropu Spojené státy, Turecko a Rusko. Požáry jsou nejničivější za posledních několik desetiletí. V Kanadě bylo naměřeno 49 stupňů a v Pákistánu 52, což je více, než lidské tělo dokáže snést. Tak já myslím, že máme svoje téma. Již známým a nepopiratelným faktem je, že se planeta v průběhu posledních několika desetiletí výrazně otepluje. Příčinou jsou emise, které jako lidstvo vypouštíme do ovzduší. Do roku 2020 takovéto emise způsobily globální oteplení přibližně o 1,2 stupňů. U nás za posledních 60 let v průměru dokonce narostla teplota o 2,1 stupňů. Takovéto oteplení v některých oblastech nevyhnutelně vede k nedostatku vody, k suchu. V letošním roce se i nám zdá, jako by si sucho dalo tak trochu pauzu. Bylo dlouho chladno, dostatek sněhu, i teď poměrně často prší. Žádné výraznější, dlouhodobé vysoké teploty jsme u nás nezaznamenali. Ano, u nás. Bohužel jinde ve světě bylo letošní léto a teplo natolik extrémní, že se zaznamenaly i nejvyšší teploty za poslední desetiletí. To může mít za následek ničivé požáry lesů a pralesů. Už každoročně se v médiích v nejteplejších měsících roku objevují zprávy o požárech v amazonském pralese v Austrálii. Letos v létě zasáhly takové katastrofy i několik zemí v Evropě. Lesní požáry nejenže způsobují enormní ztráty zalesněné plochy, také je zničeno prostředí pro život zvěře, která ve velkém ohni umírá. Kouř jde do ovzduší a tím se zvyšuje koncentrace oxidu uhličitého, CO2, který už žádný les nedokáže pohltit. V neposlední řadě se tím přímo ohrožuje život lidí. No, problém i příčinu už tedy známe. A teď jak se tomu bránit? My z našeho gauče neovlivníme, jestli se požár rozroste do velkých rozměrů anebo ne. Můžeme ale ve spolupráci s většími organizacemi apelovat na politiky nebo třeba na majitele uhelných elektráren, banky či velké korporace. Dožadovat se klimatické neutrality, zastavení těžby uhlí anebo ochrany lesů. Toho všeho jsme schopni dosáhnout. Jsou známá aplikovatelná řešení, jen jsou potřeba lidi, co do toho půjdou. Do popisku videa jsme vám dali odkazy na petice od organizace Greenpeace. Jedna je na ochranu lesů a pralesů, aby se už konečně zastavilo odlesňování důležitých ekosystémů. Druhá petice chce, aby se tématem letošních voleb stala ochrana klimatu a životního prostředí. Každá i další petice, co vznikne, se zaměřuje vždy na něco trochu odlišného. Všechny ale vedou k ochraně naší budoucnosti. Občanská aktivita, naše aktivita, je obzvláště v tématech životního prostředí moc důležitá, protože jsme to my, kdo tady chce žít. Sami za sebe doma můžeme šetřit pitnou i užitkovou vodou. Když si čistíte zuby, vypínejte ten kohoutek s tekoucí vodou. To samé při bydlení rukou. Stále známe a vídáme lidi, kteří nechávají nesmyslně téct pitnou čistou vodu do odpadu. Je to sice malý krok, ale proč ho nedělat? Obecně přemýšlejme o tom, jak s vodou v naší domácnosti nakládáme. Voda v domácnosti je hlavním tématem studentů, co vytvořili projekt Hospodař. Vyrazili jsme za nimi a oni vám to celé nyní představí. Tak my jsme ze spolku Hospodař, H2 Hospodař, což je, jsme založili projekt o popularizaci rozumného nebo šetrného hospodaření s pitnou vodou. Založili jsme to v roce 2017, proto abychom trochu dostali mezi lidi povědomí o tom, co vlastně pitná voda znamená, co stojí za tím, že když doma otevřete kohoutek, tak že ta voda vytýká z něj, že se vlastně musí něco stát předtím, než se do toho kohoutku dostane. A zase, co se s tou vodou bude muset stát potom, když už ji použijeme, aby se mohla vrátit zase zpátky do přírody. Proto jsme sestavili naši interaktivní výstavu, který právě říkáme Cesta vody. Já jsem Kuba, studuju výpočetní chemii, chemické modelování dějů v atmosféře a o vodu se zajímám hlavně proto, protože si myslím, že to je zdroj, který v budoucnu bude pro nás ten nejdůležitější. Já jsem Bea a studujem teda vodu, konkrétně tu na VŠPT. A dostala som sa vlastne k vode cez túto vysokú školu a začalo ma to zaujímať podrobnejšie. Súčasí tý výstavy je nejprve úpravna pitné vody, to znamená, že vezmeme špinavou vodu, nejčastěji na to místo, kam přijedem, tak třeba z nějakého potůčku nebo z rybníka a tu vodu vyčistíme podobným procesem, jako se to děje právě v těch úpravnách, tak to můžeme ukázat přímo naživo, aby lidi viděli, že to vlastně proces není
nějak obtížný. Potom máme model několik prvků, kde se vlastně spotřebuje pitná voda v domácnostech, což je třeba právě ten stříbrný panel s kohoutky a se sprchama. A tam ukazujeme, při všech jakých činnostech se doma ta voda spotřebovává, ať už je to právě sprchování, čištění zubů, mytí nádobí, anebo třeba splachování, což je právě ten největší spotřebitel té pitné vody v domácnostech. No a třetím krokem je tady náš model čistírny odpadních vod, kde vlastně my ukazujeme, co se s tou pitnou vodou potom musí stát, aby se mohla vrátit z naší, jako z toho, co ji použijeme, když ji znečistíme, aby se zase mohla vrátit zpátky do přírody. V domácnosti se zaoberáme to spotřebou vody a vysvětlujeme, koľko spotřebuje priemerný český občan, čo je vlastně okolo tých 99 litrov na osobu na deň. Avšak sa to mení v rámci tých miest. V Prahe je to okolo tých 100 litrov, niekde je to menej. Máme rôzne prúdy v kohúčkoch, vždy sa pýtame, či ľudia vidia rozdiel, pretože v jednom je perlátor, takzvaný perlátor šetrič vody, a v druhom nie. Máme tu také pitlíky na meranie vody, kde môžeme vlastne vidieť super ten rozdiel. Keď v tom úspornom kohútku je vlastne skoro o polovicu menej vody ako v normálnom kohútku. Pri našej výstave vodu nespotrebováme, ale cirkulujeme mu, máme vlastne čerpadlo a v podstate voda, ktorá ide do týchto kohútkov, sa vracia naspäť a všetko sa to točí. A vlastne jediný, s čím bojujem pořádně a celou dobu našeho fungování, je trošku nedostatek lidí, kteří by jako s náma chtěli popularizovat. Takže kdyby kdokoliv se do toho chtěl přidat a třeba s náma prezentovat a jezdit po výstavách, tak se nám určitě ozvěte a moc rádi někoho vezmeme mezi sebe do týmu. Představte si, jaké by to bylo žít jen s přídělem pitné vody na den. A kdybychom ho vyplýtvali na něco, jako je moc velký průtok v kohoutku na mytí nádobí, tak potom bychom už neměli co pít. Naštěstí žijeme v prostředí, kde pitné vody máme stále dost a tento problém nemusíme řešit. Kdo ale může zmenšit průtok vody vaší domácnosti, udělejte to. Uleví se jak přírodě, tak vaší peněžence. A nyní doufáme, že vám téma sucha, jeho dopadů v krajině a životadárné vody není cizí. Stále máme šanci si tu pro nás a další generace udržet hezkou budoucnost. Jen si to prostředí pro život musíme jako lidstvo přestat ničit. No a my budeme rádi za odběr, like a sdílení, aby se tyto myšlenky dostaly k co nejvíce lidem. Dnes pro vás točíme další video, které teda jsme měli v plánu natočit už v průběhu prázdnin, ale jaksi nějak nestíháme, je toho trochu víc a hlavně my dvě se sejít někdy dohromady, když není noc a můžeme točit venku, je docela nadlidský úkon. Ale dneska točíme v takovémhle krásném prostředí, vlastně už Krkonoš. Protože jsme tu ještě na řepné slavnosti, ale ještě do